Takže čaute lidi, dneska máme tady Kendamacast a máme tady hosta jménem Willem Hadim. Tak nám rovnou něco o sebe řekni. Takže v Praze nevím Kendamu, tak 3 čtvrtě roku. A Kolik je? je 11 let. A máš nějaký dostrik? Nebo Tak asi dní. máš nějakého vzora nebo nemáš? Tak vzor v Kendamu je asi Jarek. Já nejsem znáte. A je. Já tady dám shoutout jeho Instagramu. Ano. A máš nějakýho oblíbenýho hráče? Nebo taky Jarek? Tak asi Markus Lander. Hodně se mu líbí styl. A co je tvůj oblíbený styl? Jako Tak který hraješ? hrozně moc dělám stole. Jo. Takže stole. A jak jsi vlastně dostal ke Kendamu? Asi před 2-3 lety se můj bratr koupil prostě normální Kendam kroupok, tak jsem si to jednou za čas od něj půjčil a potom už mi to začalo vlastně bavit víc, tak jsem si potom pořídil i vlastní Kendam. OK, a ty máš jako co za Kendama? Popiš. Teď mám Gallagher, Mick and Zack mod. Dobrá. Jedinej painter. Ale jako za mě jako i jak krátce hraješ, tak jako máš mega dobrý bestrik jako boom. Jako to lidi dávají třeba roka půl, možná i později, takže jako hezký kam. Yes. A to už tady vystavíš, počkejte. Jo, ale no. Kolik máš Kendam vlastně? Doma máme 4, 3 z toho vlastně jsou tak ne. No, 2 jsou moje, ale jedna je taková společná. Takže asi 3. A máš nějaký sponzora, nebo nemáš? Nemám sponzora. Jakýho bys chtěl? Tak chtěl bych určitě být sponzorovaný značkou Lotus Kendamas, protože je fakt nejlepší. Shoutout Lotus Kendamas. Vlastně, ty vlastně natáčíš na Instagram, dalo by se říct, přes takový Jo. Přes nás společně. Shoutout se našemu Instagramu. Jo, dejte follow našemu Instagramu. Tady. Ken Guys 4, tady to máte někdo. Tak. Jo. Vím, že jsou... No, tak se podívejte. OK, máš nějaký oblíbený trik? Nebo nemáš? Oblíbený trik, tak asi bird a stout. A děláš ještě nějaký další koníčky? Nebo nějaké domluváš? Tak, koníčky. Ale skáču, dělám parkour. A jezdím na freestyle konkurzu. Jsi dobrý na koloběžce, že? Tak. Vlastně, koho bys chtěl jako ze všech jako Kendama hráčů bys chtěl potkat na živo víc? Tak. A zároveň jaký trik bys chtěl víc na živo vidět? Tak naživo asi tightrow, protože fakt jako nechápu a hráče. Ale já bych fakt chtěl vidět takovou, protože fakt chci vidět mega dobrý triky, ale zase... No, je to robot, přesně. Ale zase, co se týče jako hráče, tak to bych chtěl vidět. Reálný hráč. Takový jaká? To je prostě robot, to není normální člověk. Reálnýho hráče, asi Micka Gallaghera. Jako fakt Kendama legenda. Prostě jako něco na Instagram a prostě už pochopíte vlastně. Shoutout Nick Gallagher Instagram. Nick Gallagher 42, odebírejte. A tak jo, máš jakou listěnou Kendamu? Tak asi P-Dox Lotus Black Edition a třeba Markus Lander V1 od Lotus Kendamas. OK, a byl jsi třeba někde už na nějaký soutěži Kendamový nebo jako? Ještě jsem nebyl, ale zítra je Fifth Kendama Jam, takže jestli chcete, přijďte na Fifth Kendama Jam. A Všichni známe, že jo? jo, Fifth všichni znáte.
tam to bude moje první soutěž, protože já jsem ještě na žádném jobu nebyl, takže jsem nesoutěžoval. Ok, tak teď tě napadlo, že by se mohlo ukázat nějaký triky, tak pojď něco ukázat. Jdou. Líčeme. Ela deixa de ser santa quando ela aperta da planta. Ela senta, ela geme, ela baba. Vitamina da planta. Ela deixa de ser santa quando ela aperta da planta. Da planta. Mám baklát. Takže doufám, že jste si užili dneska ten den jako to díky za pozornost. A my se s tebou loučíme. Čau. Čau.